Mé nohy práce, protože ten náskok, který Tomáš Paprska před svými soupeři vytvořil, je opravdu veliký. Neodvažuji se odhadovat, ale v tuto chvíli to vidím na 20 vteřin. Teprve tady máme tedy druhého závodníka, Pepu Jelínka, který přidává Jelení Čičíkanové a očekávám, jestli na třetím místě pojede Václav Sinuček, ale tam už byla změna, takže necháme se tedy překvapit, k jakému posunu v pořadí došlo. Honza Škarnico. A tak je to správně, můžete tleskat, je to tak, je tady Endula Kultová a za ní přesně, jak jsem říkal, Jana Čičinkarová. Takže teď to bude velký souboj těchto dvou týmů. Dochází nám tady předávce číslo 3 pro Barboru Krůtkovou a její bratr. Její bratr Dominik vyráží právě na trať. Takže... Tak je to tak, je tady Pavla Havlíková a na trať, která vyráží Ondra Zelený. Tady nám tady rozdělali. Mikolka už nám přijíždí do cíle svého okruhu a na trať se bude vydávat Adrian Šíre, takže Adrian už to taky vzal. Kristof Šafraník z týmu Pike 2000 se může vydat na trať posledního okruhu této štafety. No a teď tedy už na svůj start do závodu čeká pouze Honza Šafraník. Je cíli, stal se vítězem a mistrem, nebo nejenom on, ale celá jeho štafeta mistrem České republiky. Postav to na zadní Matěj, výborně, holky tím dneskají. Takže Matěj Krůdek se probojil a ubašil je cíli dnešního závodu, dal do toho taky všechno. A teď je jenom ještě na Honzu Škarnicu a Matěj Krůdek. Štafetě Ondrovi Zelenému, tým KC jako operativa Jablonec nad Nisou 1 ve složení Henca Sinuček, Pavla Havlíková a Ondra Zelený, který právě do jeho tři Adrian Šírek, takže štafeta ve složení štafetu Bike 2000, Kristof Šafraník dojel a jestli se tím, nicméně v tuto chvíli dojíždí do cíle sedmý závodník Honza Pidár, pěkně, přesně si o to řekl, tak jak to má být. I on si zaslouží z třetího týmu Express CZ Merida tým Kolín a tým je Tomáš Paprska, Vendula Kultová a Jakub Šíru. Takže můžete samozřejmě zatleskat svým soupeřům, závidět tím, že dnes si odvezou bronzové medaile a něco jiltového sijanského nápoje. Takže to je tedy třetí tým Express CZ Merida tým Kolín, Tomáš Paprstka, Vendula Kultová a Jakub Šír. Ceny předává medaile tedy Miroslav Hološi a finanční dárkový šek Silviny v hodnotě 1500 korun. Poté tedy předseda horských kol, komise horských kol Petr Marek. Takže tedy třetí tým Express CZ Merida tým Kolín. Na druhém místě se umístil tým Nutrec Specialized Racing, Richard Holec, Barbora Prudková a Matěj Prudek. Je opět potlesk, nemusíte se stydět. 660% rodinný tým Prudků. Takže opět medaile tedy Míla Hološi. Závodníci mají po přetěžkém výkonu na stupních vítězů jintový nápoj z místního, téměř místního pivovaru Sviany. Je to povolený doping na dnešní večer. No ale ti první to budou mít o malinko lepší, jestli se nemýlím, tak tady je něco rychlý špůtu. Takže tedy druhý tým Nutret Specialized Racing ve složení Richard Holec, Barbora Prudková a Matěj Trůdek. No a
na prvním místě a vítězem letošního mistrovství České republiky závodu štafet vystoupí tým SRAM Mitastrek ve složení Pepa Jelínek, Jana Čečínkarová a Honza Škarnicel. Tím to budou mít veselější, budou ještě malinko vystoupení mistrovskými drezy v národní trikóře a zlatými medailemi pro mistra České republiky. Takže tedy první tým SRAM Mitastrek, Pepa Jelínek, Jana Čečínkarová a Honza Škarnicl. Tak a ty prvňáci, ty mají to štěstí, že dostanou k tomu, těm drezům, těm novým kombinézám taky rychlé špunty, takže jsem zvědavý, kdo to bude mít ve svých rukách. Bylo by zajímavé vědět, jestli si o to střihli, jestli to bude dáma, anebo jestli některý z pánů. Takže horský kola, závody horských kol nejsou závody pro žádný bořizávátka, takže vám tady Pepa Glošů pustil taky k tomu parádní muziku Rammstein. Vy můžete v tuto chvíli zatleskat prvnímu, druhému i třetímu mančaftu. To jsou ti, kteří měli dnes to štěstí a vystoupili na stupně vítězů. A kdo pak dostane do ruky rychlej špunt. Neopouštíme ta místa. Tak. Teď to bude teprve to pravdě. Takže připravte si podáčky a jdeme na to. 3, 2, hop, a jeden. Takže děkujeme za úžasnou sladkou sprchu Honzovi a děkujeme všem, který se účastnil závodu štafet týmu SRAM Mitastrek, který zvítězil druhému Rutte Specialized Racing a třetí Express CZ Federatým Kolín. To jsou dámy a pánové, kteří se postavili na start dnešní štafet a měli to štěstí, že vystoupili na stupně nejvyšší. Je docela možné, že někteří